víte si sleva. Dívej, levá. Já to teďka už budu představit, jak to říkal ty. Dám si prstíček, posunu si ho vedle, položím si pilový list, zářízí, levá, vykonává ty prstíčky pohyby tyhle sebe. Dopředu, To je jak pilník na nechty, Verčo. Jako by ti ten někoho zaklíčil. Ta vůbec nesahá. Ta lehce reguluje ten sklo. Ta ruka se dá vykonává.